Vážení zákazníci, novinka nakladatelství Omega Dáma s kaméliemi právě v prodeji. Jsme v Paříži 19. století. Krásná a něžná kurtizána Markéta se seznámí s Armandem, který se do ní beznadějně zamiluje. S postupem času i kněžka lásky otevře své srdce. Jenže jejich vztah je pro tehdejší společnost a obzvlášť pro Armandovu rodinu naprosto nepřijatelný. Dáma s kaméliemi patří mezi nejvýznamnější romantické romány. Příběh nešťastné lásky je částečnou autobiografií Alexandra Dumase mladšího, jenž se s čtenáři podělil o krásu i šílenou bolest, kterou prožil ve vztahu se slavnou hetérou Marie Duplessis. Novinku Dáma s kaméliemi z edice Omega zakoupíte v naší prodejně knihy Dobrovský.